Mohl bych říct na začátek, že to nejdůležitější už se stalo. Už jsme se modlili za potřeby, modlili jsme se za nemocné a věřím tomu, že Ježíš by to dělal stejně. Že by prostě přišel na prvním místě, by viděl ty potřeby, nečekal by, až bude mít příležitost kázat a pak by se modlil. Ale určitě by potom taky kázal, protože potřeby ty zjevné, to je jedna věc. A druhá věc, že potřebujeme samozřejmě Boží slovo, které nás buduje uvnitř. A sytí nás a dává nám něco, co možná navenek se hned neprojeví, ale určitě se to projeví, protože je napsáno co? Že Boží slovo se nikdy nenavrátí s prázdnou. Já si teď pročítám Starý zákon a četl jsem tam jeden oddílek a přečtu vám to, co mě úplně v první chvíli mě to úplně odvařilo, protože jsem si říkal, tyjo, tak jsem zvědav, co si řeknete vy. Takže jestli máte písmo sebou, tak si můžete najít knihu Soudců, 2. kapitolu a přečtu 8. až 10. verš. Nebo možná ještě 12. 8 až 12 teda. Soudců, 2. kapitola, 8 až 12. Jozue, syn Nunův, otrok Hospodinův, zemřel ve věku 110 let. Pohřbili ho na území jeho dědictví v Timnat Cheresu v Efraimském pohoří severně od hory Gáš. A také celá ona generace byla připojena ke svým otcům. Po nich povstala jiná generace, která neznala Hospodina ani dílo, jež pro Izrael vykonal. Synové Izraele páchali to, co je zlé v Hospodinových očích a sloužili Bálům. Opustili Hospodina, Boha svých otců, který je vyvedl z egyptské země a chodili za jinými bohy z bohů těch národů, které byly okolo nich. Klaněli se jim a provokovali Hospodina ke hněvu. Jako když pominu jako ten konec, že jo, že provokovali Hospodina a klaněli se jiným bálům, to už byl nějaký důsledek něčeho. Ale to, co mě úplně na tom fascinovalo, když si představíte Jozue, tak co se vám vybaví? Nahlas. Bojovník, válečník. Ale představte si to ještě trošku v souvislostech pár desítek let předtím. Jozue a Káleb byli v podstatě tak věrní, že jediní z těch Izraelců starších, že jo, z těch, co nebyli děti, tak viděli zaslíbenou zemi, byli tam a pak 40 let chodili po poušti věrně a pak znovu ještě vybojovali ten boj a obsadili tu zemi. A tak jsem si to představoval. Jak je možné, a to bylo to bylo chvíli poté, co oni obsadili tu zemi. Izraelci, prostě jejich sen, utrpení v Egyptě, tam několik set let, oddělení od toho zaslíbení, které bylo dan Abrahamovi. Žili tím, jo, toužili potom být svobodní a dojít do té země, do toho zaslíbení, co jim bylo dané. Toužíte po zaslíbení? No, máte nějaké zaslíbení? A toužíte potom? A oni to, si to asi nedovedeme představit. Jo. Oni prostě ten svůj kus země, něco, co bude jejich a oni budou svobodní.
A teď to tak jako prožívali, že do toho si musíte promítnout jakoby ty starozákonní Velikonoce, čím je tato noc zvláštní, to výjití z Egypta, to, jak se to tradovalo všechno, jak si to předávali, jak tam na té poušti chodili a každý den si museli říkat, jo, proč my tady chodíme, no, protože jsme byli nevěrní. Jo, a teď všichni tam zahynuli na té poušti. Oni tam chodili tak dlouho, až z nich nezbyl nikdo z té generace těch, kdo mohli už předtím vstoupit do té zaslíbené země. Akorát ti mladí, Josue, Káleb a pak nějaký ti z rodu Lévy, ti, co sloužili, ti kněží. A teď ještě ten boj dobytí té země, to tam zažívali už všichni, že jo? Ono to není jenom tak, že tam přišli a řekli, tady máme na to papír a ty národy je tam opustili. Tam, když si to čtete, ten starý zákon, tak oni si to kolikrát museli prostě opravdu natvrdo vydobít. A teď se tady dočtete, že Josue a ta jeho generace umřeli a ta následující generace nejenom, že uctívali cizí bohy, ale tam je napsané, že ani neslyšeli o Hospodinových skutcích. A všichni, my bychom řekli dneska, že všichni odpadli. A jakože natvrdo. Jakože chodili sloužit jiným bohům. A já jsem říkal, tyjo, jak je to možný? To přece není možné. Teď si představte, kdyby vaši rodiče prostě zažili obrovské probuzení a stávali lidi z mrtvých a prostě chromí zahazovali vozíky a já nevím, co všechno, tak my jsme přece o tom museli vědět. A pak mi to došlo, že to není pravda, že jo. Že to se všechno děje, tohle. Ale každá ta generace si musí tu svoji víru vybojovat sama. Já jsem si uvědomil, jak ten lidský mozek, jaká je to potvora, a jak rád často zapomíná. A on ďábel tomu napomáhá, že jo, aby jsme zapomínali ty důležité věci. A jsem si vzpomněl, jenom jsem si tak promít jenom, teďko ne nic duchovního, ale promítněte si jako dějiny. Já jsem se narodil v 62. a teď jsem si uvědomil, tyjo, teď ono to bylo, když to tak vemu, pár let po válce, po druhý světový. A moji rodiče válku prostě zažili. A já prostě pamatuju 68., pamatuju, že jo, normalizaci, pamatuju 89. A teď, když ve škole na střední jsem se ptal, že jo, při občance dětí, a jim splývá 89., což my považujeme skoro za současnost, ta revoluce. A jim to splývá s první světovou válkou, jo, nebo s 30letou válkou, jim je to úplně jedno, jako jo. Prostě to za 30 let, i když se stane něco úplně radikálního, tak ten lidský mozek to prostě jako vypustí. A tady ti, ta generace, ta další generace, tam se můžete dočíst, že jenom ti, co přišli po Josue, synové Izraele to byli, páchali to, co je zlé v Hospodinových očích a sloužili Bálům. Opustili Hospodina, Boha svých otců, který je vyvedl z egyptské země. Oni opustili Boha svých otců. Proč? Protože to nebyl jejich Bůh. To nebyl jejich osobní Bůh, oni ho osobně neznali. Pro ně to byla víra jejich otců, jako něco. Jo, samozřejmě tam je to myšlený, když se řekne Bůh Abrahamův, Izákův, Jákobův, je to jako nějaký titul, ale věřím, že tady je to napsané, že oni opustili víru svých rodičů, protože neměli svoji vlastní. A já nejsem expert jako na nějaké mezigenerační předávání víry, protože když se podívám zpátky, tak to se děje v každé generaci. A jenom si vemte, když je nějaké probuzení, tak ta další generace už to nemá.
Vždycky to má ta jedna generace, někam to dojde a pak to jakoby zase upadne. A musí povstat další generace sama za sebe a zase si to vybojovat. A jsem tak jako studoval v písmu a díval jsem se na to, co bylo asi tak příčinou toho, že ta generace potom Josue už prostě neměla toho Boha jako svého osobního. Co by vás tak napadlo z toho příběhu nebo z těch souvislostí? No, oni už nemuseli bojovat, že jo? Oni tam prostě přišli, jejich rodiče to vybojovali, zabrali to území a oni se tam prostě usadili a bylo to. A začali se nudit. Jo? A důsledek bylo, že... Nebo a druhá věc, a teď to myslím v té aktivní složce, oni neuctívali Hospodina. Uctívat Hospodina není jenom, že když je vám dobře, tak ho chválíte. Ale uctívat Hospodina znamená uctívat ho aktivně. I když na to nemám náladu. Možná by se to dalo spojit prostě i třeba s bohoslužbou, že jo. Prostě nemám ráno náladu vstát, tak nejdu uctívat. Jo, ale teďko jsem si říkal, no kdo byl? U koho se můžeme učit? Jo, znáte jeden z mých nejoblíbenějších veršů, že všechno, co je v písmu napsáno, ty příběhy, tak jsou tam proč? Pro naše poučení, aby jsme měli naději. Tak u koho bychom se tak mohli nejlíp naučit, jak uctívat, ale taky jak bojovat. Tam už to zaznívá prostě úplně bezkonkurenčně. Největší bojovník a největší uctívač byl David. A nejenom, že se máme učit od Davida, ale já mám tady takový jeden příběh, kde se můžete učit od těch, kdo se učili od Davida. Protože David je prostě, David je David. A nevím, jestli někdo, jako jste přijali takové povolání, jako měl David. Já se k tomu moc nehlásím, že bych byl za to rád, jo, David je můj top hrdina. Ale spíš se dívám na ty, kteří byli kolem něj, protože ti jsou takový obyčejní, jo. Tam se můžu jako vidět v tom. A přečtu vám příběh z 2. Samuelovi 23, verše 13 až 17. Takže 2. Samuelova, 23. kapitola, 13 až 17. Tři ze 30 vůdců se stoupili a přišli vežni k Davidovi do adulámské jeskyně. Pelištejský houf tábořil v údolí Refájců. David byl tehdy v pevnosti a pelištejská hlídka byla tehdy v Betlémě. David zatoužil a řekl, kdyby mi tak někdo dal napít z vody z betlémské studny, která je u brány. Ti tři hrdinové pronikli do pelištejského tábora, načerpali vodu z betlémské studny, která je u brány, vzali ji a přinesli Davidovi. Nechtěli však pít a vylil ji Hospodinovi v úlitbu. Řekl, ať je to ode mne vzdáleno, Hospodine, abych učinil něco takového. Což smím pít krev mužů, kteří šli s nasazením vlastního života? A nechtěli pít. To učinili ti tři hrdinové. Ještě trošku toho Davida musím zmínit. Jsem říkal, že to je prostě top. O Davidovi Bůh říká, že ho vyhledal, Davida, že vyhledal podle toho, že byl podle jeho srdce, podle Hospodinova srdce. A tam je takový důležitý jeden princip, co musíme vidět. Bůh do nás něco dává. To, co měl David uvnitř, proč se líbil Bohu, to do něj vložil Bůh. Bůh nám dává určité vlastnosti, schopnosti,
charakter. A je vždycky na nás, co my s tím uděláme. A teď je tady jeden důležitý princip, který když pochopíme, tak jednak se nám obrovsky uleví a jednak můžeme jít obrovsky dopředu. To, co nám Bůh dává, tak nám dává proč? Aby jsme mu to vrátili. To, co Bůh dává, nám dává proto, aby jsme mu to mohli vrátit. Je to stejné jako s penězma. My vyznáváme, a myslím, že jsme to tady i vyznávali, že všechno, co máme, máme od Hospodina. A my, jakoby prakticky, aby jsme to, co vyznáváme ústy, aby jsme to mohli dělat i prakticky, aby se potvrdilo, jestli to myslíme vážně, tak z toho, co přijímáme finančně, tak dáváme Hospodinovi desátek. No, jenom vracíme to, co nám dal. Ale on to nepotřebuje. Víte, v čem je ten princip? Že to říkal C.S. Lewis, ten to popisoval, že když dá otec dítěti peníze, to dítě mu za to koupí dárek a dá mu ten dárek otci, tak to není o to, že by ten otec byl zbohacen hodnotou toho dárku. On je zbohacen vztahem s tím synem. A to je princip Boha a nás. Bůh do nás vložil nějaké vlastnosti a schopnosti a když my mu to vrátíme, tak to není o tom, že by Bůh prostě mohl dělat lepší dílo. On si může použít, koho chce, že jo. Ale je to o tom vztahu jeho a nás. A tohle pochopil David, když říká Hospodin, že o něm, že je muž podle jeho srdce. To nebylo o těch vlastnostech, ale o tom, že David všechno, co měl, tak vracel otci. On měl v srdci tu chválu a on byl úžasný bojovník. Ale všechno, co dělal, tak dělal, aby tím sloužil svému otci. David nás učí, jak uctívat. On byl muž Božího srdce. A David nás učí, jak bojovat. Protože víte, jaké boje bojoval David? Je o něm napsáno, že bojoval Hospodinovi boje. On nebojoval svoje boje. On bojoval Hospodinovi boje. A to je to, co se máme naučit. A je tam obrovská souvislost. Když si budete porovnávat Davida, tak najdete, ne náhodou, najdete souvislosti s Ježíšem. David, nebo Ježíš se narodil v městě Davidově, to tam zdůrazňováno, že jo. Až se Ježíš vrátí, bude sedět na Davidově trůně. Ježíš mluvil o Davidovi v Novém zákoně a sám se identifikoval jako syn Davidův. A když výjížděl Ježíš do Jeruzaléma, tak ho zástupy vítali s radostmi jako syna Davidova. A David mluví ve Starém zákoně o Ježíši a naopak. A Petr o letnicích, když prostě na něj sestoupil Duch svatý a bylo tam to prostě vylití ducha, tak Petr právě propojil Davida s Ježíšem. Tam jsou obrovské souvislosti. Takže zpátky k tomu příběhu. Ten příběh začíná o trošku, aby jsme ho pochopili dobře, tak když se kouknete do 22. kapitoly, tak tam je napsáno, že k Davidovi se shromáždili všichni, kdo byli v úzkostech, všichni, kdo měli dluh a všichni, kdo měli hořkost v duši. A David se stal jejich velitelem. No to byla povedená parta, jo. To prostě byla boží armáda, jo. Zahořklí v dluzích. Tam, kdo měli problémy, tam byli prostě zloději. A David byl jejich velitelem. A teď
jich bylo asi 400 a teď ti tři, to byl ten náš příběh, za ním přišli do té adulámské jeskyně. Jak se stane ze zloděje bohatýr? Tam už jsou nazváni hrdinové nebo bohatýři. Jak se stane ze zloděje bohatýr? V božích očích. No a to je ten princip, když si podíváte, jak oni se chovali k Davidovi, tak si můžete uvědomit prostě to naše chování k Ježíši. Jak se oni chovali k tomu Davidovi? Zaprvé následovali ho, i když to bylo nebezpečné. To nebylo jenom tak přijít do té jeskyně, ten David tam utíkal před Saulem, jo? To bylo prostě nebezpečí, tam riskovali život. Riskovali život prostě xkrát. A já vím, že to nám možná zní neduchovně, ale oni riskovali život pro Davida. Oni neriskovali život pro Boha. Ale prostě David byl pro ně vzorem toho krále. Toho úplně nejlepšího krále. Pro nás, já nevím, co riskujeme. Já myslím, že dneska neriskujeme v podstatě nic naší vírou. Na našem území v dnešní době v podstatě neriskujete nic. Možná, jestli je tady někdo, kdo byl věřící v církvi za komunistů, tak riskoval to, že ho vyhodí z práce, ze školy. Ještě v té době, možná těch 50 let, tam to bylo natvrdo, zavírali kněze a věřící. Ale dneska neriskujeme nic. Já riskuju jenom to, že když budu mluvit ve škole o Ježíši, tak mě taky vyhodí, no, ale pořád nejde o život. Jo. Ale když se podíváte jenom o pár desítek až stovek kilometrů dál, tak tam je to někdy natvrdo jako opravdu. Pořád ještě po celé země kouli je hodně křesťanů, kteří jenom když se přiznají k té víře, tak je třeba na místě zabijou. A my jsme tělo Kristovo. A k tomu se dostanu. To možná jsou ty hospodinovy boje, které my máme vybojovat. Druhá věc, a velice podstatná, jak se chovali ti bohatíři k Davidovi, byli mu blízko. Jim šlo o to, aby byli s ním. Jenom, aby byli s ním. To je možná pro nás až tak jednoduché, že tomu moc jako nevěříme. Ale o to jde v našem vztahu s Bohem. Bohu jde jenom o to, aby jsme byli s ním. A je to takový obraz učednictví. Jo? Okolo Ježíše, když si to představíte, bylo spousta lidí. Ale oni byli v takových jakoby kruzích okolo Ježíše. Byly tam ty zástupy. Trošku blíž bylo těch 70. Ještě trošku blíž bylo těch 12. Ale ono to pokračuje. Pak byli tři, víte kteří? Petr, Jakub a Jan, ty v některých příbězích figurují jenom oni, kdy byli oni blízko Ježíši a v docela důležitých věcech. Byli tam v Getsemane, když se Ježíš modlil, tak byli u něj. Potom byli nahoře proměnění. Byli pořád ti samí. A potom si je Ježíš vzal dokonce jenom je, když vzkřísil Jajrovu dceru. Nikoho jiného tam nepustil. A pak byl jeden, byl úplně nejblíž. Dokonce tam napsaný, že prostě při té hostině, že ležel Ježíšovi na prsou. Jak oni jedli, tak leželi u toho. Ale jedna věc, která možná nám unikne, já nevím, jestli jste si toho někdy všimli, on jediný byl u kříže.
O ostatních je tam napsáno, ještě zkuste si přečíst evangelia jenom to ukřižování. Tak o ostatních je, i o těch ženách, že byli v povzdálí, nebo daleko to sledovali. Ale ten Jan stál u toho kříže, protože mu tam Ježíš říká, hle, moje matka, že jo, můj syn. A já jsem si právě říkal, on toužil potom být blízko Ježíši. A když je tam ta touha, tak prostě následuje ten skutek. A je napsáno, že jo, přibližte se Bohu a on se přiblíží k vám. Ta touha být blízko prostě ovlivňuje ty naše rozhodnutí. Nebo naopak, ty naše rozhodnutí by měly směřovat k tomu, aby jsme byli co nejblíž k Ježíši. To je právě to, jak se dostat do těch bližších kruhů. K tomu nás posunuje naše rozhodnutí. Ale je to i za cenu, že jdeme až fakt ke kříži. Že jsme tak blízko, kam nikdo jiný prostě nedojde. Nebo kam se nikomu jinému nechce. Pouze jeden učedník byl ochotný jít riskovat, on to byl risk v té chvíli, riskovat, ale toužil potom být Ježíšovi blízko až do konce. A víte, co se s ním stalo? Tou jeho touhou. On to nebyl žádný teolog, Jan. Jo, tam, že to jsou rybáři. Ale jo, z něho se stal odborník na lásku. Nikde jinde, prostě v žádným jiným evangelium není tolikrát vyslovována láska. A on někdy i z hlediska jakoby odborníků dneska říkají, že ty jeho listy jsou na takové úrovni toho poznání Boha, jako je třeba list Římanům. Nevzdělaný člověk. Jeho proměnila ta blízkost, když byl u Ježíše a prostě byl ochoten jít k němu až k tomu kříži. V Markovi, v Lukáši, tam je jeho pravá přirozenost. Víte, jak je pomenoval Ježíš ze začátku? S tím bráchou jeho. Synové hromu. Jo, a teď si to v kontrastu. To byl ještě neproměněný tou Ježíšovou blízkostí. Jo? To ještě nebylo nic o lásce. Tam, když ta samarská vesnice, která nechtěla přijmout evangelium, tak co oni říkali? Můžeme je teď zabít. Můžeme na ně svolat oheň z nebe, aby zabil ženy a děti. Jo? To byl ten Jan plný lásky. Jo? A vidíte, jak jenom za těch pár let, kam to došlo, že se stal odborníkem na lásku, protože byl blízko Ježíšova srdce. Ne, že Ježíš si ho vyvolil, ale on viděl, Ježíš viděl jeho touhu být blízko a tam se to spojilo. Takže znova musíme si uvědomit, co způsobilo proměnu Jana, co způsobilo proměnu těch zlodějů v bohatýry. Chtěli být blízko. Další věc, co se můžeme naučit od bohatýrů, znali Davidovy tužby. Znova si přečtěte ten 15. verš v tom příběhu, tady mám někde, tam v tom doslovném jakoby překladu je tam napsáno, že David zatoužil. Znát někoho touhu, to je, že ho fakt musíte znát toho člověka blízko, nebo tu osobu. A oni znali a přemýšleli o tom, po čem touží David.
Chceš být proměněn, jako byl Jan, jako byli ti zloději, bohatýři? Potom musíš udělat středem života to, že se budeš zabývat tím, po čem touží Bůh. Jestliže budeme přemýšlet o tom, po čem touží Bůh, tak nás to začne proměňovat. Protože se začneme uvědomovat, že to není o nás. Středem vesmíru nejsme my. Středem vesmíru je Bůh. Je to o něm, je to o Ježíši. Celé to stvoření je o Ježíši. Je to Boží láska Otce k Synovi. A jestliže my to pochopíme, že to není o mně, že svět nebyl stvořený pro mě, tak nás to začne samo o sobě proměňovat. A my se stáváme těmi, kdo touží po tom, po čem touží Bůh. A jenom si porovnejte zase Davida a Saula. Saul chtěl to, co chtěl Saul. A David chtěl to, co chtěl Bůh. A bylo to tak vždycky. Saul bojoval svoje boje. David bojoval Hospodinovi boje. Saul kolikrát ani bojovat nechtěl. Si vzpomeňte na ten zápas Davida s Goliášem. Jak David tam šel okolo, že on nes svačinu bráchům. A Saul nechtěl bojovat. A David viděl, okamžitě viděl, že někdo uráží Hospodina a šel se Hospodina zastat. On nebojoval za sebe, on bojoval za Hospodina. A je to pořád ten samý princip. My nejsme pro sebe. To, když si uvědomíme, začne nás to proměňovat. A my nejsme tady proto, aby jsme bojovali svoje boje. My musíme bojovat Hospodinovy boje a v tom je rozdíl. A vždycky si na to vzpomenu, to není samozřejmě nic nového, převratného, a nosím to v sobě pořád. Čas od času, když si jenom promítnu, za co se modlím, tak mě to občas profackuje. Protože najednou zjistím, že jsou tam jenom nějaké moje potřeby. A tam už prostě nebojuju svoje boje. Hospodin chce nás posunout v tom myšlení od toho, co chceme my, k tomu, co chce on. A proto jsem to zmínil, že na celém světě prostě nemůžeme to vidět pohledem toho našeho, tady toho místního. Na celém světě se svádějí Hospodinovy boje. Teď, v tuhle chvíli. A Bůh nás volá třeba jenom do toho modlitebně, finančně to podpořit, ale myslet, nebo snažit se myslet tak, jak myslí Bůh. Aby nám záleželo na tom, na čem záleží Bohu. A pak jsme správně. To je ten poslední bod, který tady mám, že ti bohatíři nenaplňovali svoje potřeby, ale chtěli naplnit tu konkrétní okamžitou potřebu toho Davida, jako zatoužil po té vodě. Ani vůbec nepřemýšleli, co to pro ně přinese. Riskovali život, bylo to v podstatě jakoby z toho lidského pohledu ztracená mise, ale prostě do toho šli, protože měli v hlavě to, že chtěli naplňovat Davidovi tužby a ne svoje. Pro bohatýry měl smysl život pro Davida. To byly ty jejich skutky lásky k Davidovi. David je obrovsky miloval, on se jich tak vážil, že říkal prostě to není, já nejsem hoden toho, aby tenhle skutek prostě jsem si nechal pro sebe. A udělal tam, že tu vodu vylil, ani se toho nenapil. Jo, když to bude číst někdo, kdo to bude číst poprvně a nebude vidět ty souvislosti, tak si řekne, no to byl pěkný, oni tam riskují život a on to pak vyleje. Ale když to pochopíte, jaká je tam ta provázanost
toho, jak oni milovali Davida a jak on miloval je, jak si jich vážil, tak prostě nám to dává ten obraz o nás a o Ježíši. O tom našem, jak my máme uvažovat o králi a potom, jak on miluje nás a to nás proměňuje, ta boží láska, když tam začne proudit. Já vám nedám řešení na to, co jsem říkal na začátku. To prostě nemám na to řešení, protože se to děje už 5000 let. Že jedna generace jde nahoru a nejvíc to tam vidíte potom v té knize soudců, že jo, a v královských, jak vždycky prostě Izraelci šli nahoru, pak se uspali a šli zase dolů a pak je musel Bůh probrat. Další generace znova musela si probojovávat to, co už ta předchozí. Ale vím, že zodpovědnost máme za svůj život. A jenom když my budeme žít takovým životem, jako žil třeba David, tak to bude ostatní přitahovat a budou nás napodobovat. A apoštol Pavel říkal, imitujte mě jako já Krista. Jako v tom smyslu, jako já jdu za Kristem. Napodobujte mě, ne napodobujte mě, ale napodobujte mě, jak já jdu za Kristem. A všichni to na něm ale viděli. To nebylo jako, že to jenom tak jako řek, ale všichni věděli, co to znamená. A to je možná to moje poselství dneska. Mějme na prvním místě uctívání a Hospodinovi boje. A pak budeme jako David. Mějme na prvním místě to, po čem touží Boží srdce. Mějme na prvním místě to, na čem Bohu záleží. A všechno ostatní nám bude přidáno. Amen.